Čau, já jsem Fanda Šesták a teď vám ukážu můj setup. Začneme skatem, desky mám od restartu, jezdím 8 půlky a mám rád menší concave. Na skateu mám grip se svým ksichtem, který mi na Mighty Sounds Robin počmáral nápisem málo piva, což rozhodně nebyla pravda. Jezdím draky Thief, velikost 585 a mám rád hodně povolený. Tracky k desce drží díky šroubům Independent, který mám radši křížový než imbusový. A co se koleček a ložisek týče, spolíhám na firmu Bones. Jezdím STF 56mm Ben Rayburn a ložiska Bones Reds. A jako úplně poslední věc, tu máme boty, který jezdím od Nike. Nejradši mám Janosky, ale teď zkouším Zoom One Chat, který jsou asi úplně stejně skvělý. To bylo z mojí strany všechno a teď jdeme jezdit. Čau.